Ahoj. Ahoj. Vítáme vás na svém kanále. Máma v Německu. A jestli jste viděli, tak Tereska už je dnes žena. Tak, ve 38. týdnu těhotenství jsem navštívila fotografku, moji kamarádku, s Kačenkou a s mým těhotenským bříškem. A ona to bříško a nás vyfotografovala. Veď, Kačko? Jo. A my vám chceme ty obrázky, ty snímky ukázat. Takže se krásně podívejte na to, jak to všechno vypadalo. Čau, čau. Čau.